Vítám vás a zdravím vás u dalšího výkladu karet na mém kanálu a pojďme se podívat, kdo na tebe myslí právě teď. A výklad si samozřejmě najde ty, kteří to mají nejvíce slyšet. Tak jdeme na to. A nebo ne. A uděláme to formou hromádek. Já si myslím, že to bude mnohem lepší. Tak kdo na tebe myslí právě teď? A uděláme to formou hromádek. Jedna hromádka. Druhá hromádka. Tak. Tuhle kartu, no, můžu ji tam dát, ale budu muset ji potom schovat. Tak. Dobře, tak tady máme nějaký rychlý vlet. Kdo na tebe myslí právě teď? Stačí se možná opravdu vybrat, ke které kartě jste nejvíce přitahováni. Tak já věřím, že touto dobou jste si vybrali svou kartu a pojďme tedy na věc. Tak kdo na tebe myslí právě teď? Brigitte, vnitřní síla. Tak já si vezmu tak je to karta pokušení a jdeme na to. Kdo na tebe myslí právě teď? Královna pentaklů, devítka mečů. Fíha, čtyřka mečů. Ajajaj. Dvojka mečů. Císařovna. No, dobře. Tak kdo na tebe myslí právě teď? Já řeknu, že je to někdo. Je to někdo, a s kým, koho hodně přitahujete. Je to někdo, koho vy sexuálně, ale i fyzicky hodně přitahujete. A kdokoliv ten člověk je, se nachází v nějakém mentálním prostě procesu vůči vám. Prostě tady je nějaký velmi silný mentální až jakoby krizový moment vůči vám. Protože ten člověk, vy jste, já nevím, jak to říct, ten člověk vůči vám cítí extrémní chemii, extrémní prostě přitažlivost. A cítím, že ten člověk to asi jako takhle v životě k málo komu takhle jako cítil. Tak jako by moc silně, protože mně přijde, jak je ten člověk i jako zodpovědný, spolehlivý, jo, neřídí se tolik jakoby emocemi, že toto spojení někdy způsobuje, že prostě si nedává pozor, nebo že dokáže dělat věci, aniž bych o nich přemýšlel, když jde jakoby vůči vám. Ale tady je něco kompletně jinak. Tady je kompletně něco jinak. Protože kdokoliv ten člověk je, tak je v totálním dilematu vůči vám.
v totálním dilematu vůči vám. Tady se totiž něco prostě změnilo. A já cítím, že se tady něco změnilo přes noc, přes den. Jo, jako kdyby tady fakt jako udeřil blesk. A ten člověk vás nevidí stejně. Ten člověk vás nějakým způsobem nevidí stejně. Jako kdyby se tady prostě něco událo, něco přihodilo, měl nějaký aha moment ten člověk a on vás prostě nevidí stejně. A neví, jak k této situaci má prostě přistupovat. Jo, protože já cítím, že tady se změnily i určité okolnosti v životě toho člověka. A to kompletně nějakým způsobem mění situace. A vy možná o této situace tolik jako nevíte. Jo, nebo jste v takovém nějakém stínu. Jo, nevím o této situace. Protože já i cítím to, že jste napjaté jako kšandy. Protože vy vlastně nevíte, co se děje. Jo, ten člověk je buď v nekomunikaci, nebo nepodal nějaké vysvětlení, ale vy to nějakým způsobem prostě cítíte, že se tam něco prostě děje. Ale vy nemáte ty odpovědi, vy neznáte ty odpovědi. A jak ten člověk to k vám měl vždycky takto silný, tak se změnily určité okolnosti. A tím pádem se bude měnit i chování tohohle člověka. A ano, ten člověk opravdu na vás myslí, protože věci se dějí tak strašně rychle, že vlastně ten člověk ani nestíhá se adaptovat na něco nového v tom životě. Ale je to jako kdyby vy jste museli jít nějakým způsobem teď mimo hru nebo museli jít z cesty. A vy někde stojíte a jste napjatí jako kšandy, protože vy nevíte. Vy tam nic nevidíte. Nevíte nějaké vyjádření, nevíte nic, ale prostě cítíte tady tuhle novou situaci v životě toho člověka. A vy nějakým způsobem můžete cítit, jo, konec se prostě blíží, nebo konec je prostě třeba nevyhnutelný, protože vy jste emočně hodně napojení na toho člověka a vy jste zacítili tu změnu. A proč? Protože to bude měnit tu situaci mezi vámi a tím člověkem. A tady potom přijdou ty odpovědi. Jo, a je to jako kdyby to bylo nad slunce jasné, ale teď aktuálně jste ve stínu a ten člověk to jakoby se snaží vstřebávat. Jo, ty nějaké novinky, jo, které se dějí v životě toho člověka a kdy on buď s vámi nemůže být v kontaktu, jo, nebo je tady prostě těžká mlha, ticho jako po pěšině. Ale vy nějaké vyjádření dostanete už velmi brzy. A ten člověk to taky vstřebává, nebo taky se snaží adaptovat, protože vždycky to ten člověk k vám, nebo k vám, měl strašně silný a byl na něco zvyklý. Ale najednou se tady prostě mění okolnosti a tím se musí měnit i ten člověk a tím se bude měnit i ten přístup k vám. A vy jste se možná toho vždycky báli, nebo to prostě cítíte teď a tady, že se tam něco děje, že se energie změnily, nebo že se prostě energie pohnuly. A vy to prostě fakt můžete cítit v morku kosti. Jo, že něco bude prostě jinak v tomto vztahu. A ten člověk na vás jakoby myslí, protože tam jde cítit. Jo, že i ten člověk si bude hůř zvykat na tady tyto nově, na tyto nové podmínky nebo na ty nové situace, které vznikly tady. Jo, takže ten vztah pravděpodobně nebude stejný. Nebude stejný. Tak, to byla hromádka číslo 1. Pojďme na hromádku číslo 2. Máme tady Lady Nadu, probuzení srdce. Máme tady soudce. A kdo na tebe myslí právě teď?
To je vtipné. Tak kdo na tebe myslí právě teď? Na tebe myslí totiž specifický člověk. Specifický člověk, kterému si dávala strašně hodně šancí. Strašně hodně si tam byl tolerantní. Myslím si, že tam probíhlo docela dost těch šancí, dost těch možností, aby se ten člověk jakoby projevil nebo ukázal. A já cítím, že jsi byl docela dost jako trpělivý. A já vnímám, že ti trpělivost nějak došla. Jo, nezajímá mě to. Nezajímá mě to. Jo, myslím si, že jsou tady prostě jiné možnosti v mém životě. A určitě ty se tady rozhodl jít cestou jakoby vlastní nezávislosti. A ty někoho necháváš za sebou, nebo jsi zanechal někoho za sebou. A ten, koho jsi nechal za sebou, to stále nemůže vstřebat. Stále to nemůže vstřebat. Že ty se rozhodl jít nějakou svoji vlastní cestou a že se nechceš dívat zpátky. Že se nechceš prostě dívat zpátky. Ten člověk to doteď nemůže vstřebat, protože jde vidět, že už uběhl nějaký čas. Nebo uběhne nějaký čas a ten člověk to pořád nedokáže dostat jakoby ze systému. Jo? Jakoby se tomuhle člověku kompletně život zastavil. Úplně kompletně. Jo? A ten člověk nedokázal prostě přežít. Ona fakt šla jakoby prostě přeze mě. Ona prostě to nechala za sebou. Ona mě nechala za sebou. A ten člověk nedokáže ani střebat to, že vy se neotáčíte zpátky. Protože ten člověk s tím, ten člověk byl až příliš, myslím si, sebevědomý, aby někdy tuto možnost dal na vědomí, že by se mohla stát. Protože ten člověk vás vždycky totiž viděl úplně jinak. Ten člověk vás viděl vždycky úplně jinak. Jo, ale tak, jak vás ten člověk viděl, to jste nebyli ve skutečnosti vy, ale to byl problém, nebo to byly domněnky toho člověka, protože ten člověk vás vždycky považoval za někoho. Ale to jste nebyli nikdy skutečně vy. A ten člověk neměl vůbec zájem opravdu poznávat, kým skutečně jste. Nebo kým skutečně jste v tom jádru. Ten člověk prostě usuzoval podle toho, podle svých domněnek. Aniž by tam byla nějaká snaha vás poznat hlouběji. A když jste se vy potom zachovali podle svého autentického já, tak ten člověk má pocit, že tohle nejste vy. Že toto nejste vy. Protože ten člověk je pořád spojený s tou verzí, kterou si vymyslel, že jste vy. A proto to ten člověk nemůže střebat. Protože on by s vámi nikdy nepočítal s tím, že vy se rozhodnete vlastně na základě toho, kým ve skutečnosti jste. Ale toto se nějakým způsobem prostě neprojevovalo. A ten člověk si toho nevšiml. Ale ten člověk vás vždycky považoval. Totiž, já nevím, jako za slabší. Jo, měl vás úplně za někoho jiného. Ale on žil, ten člověk, ve své vlastní prostě iluzi. A také i tam vytvořil předvídatelné scénáře. Ale to jste nikdy nebyli vy. To byla perspektiva toho člověka, kým si myslí, že jste. Ale vy se nakonec se zachováte, nebo jste se zachovali podle toho, kým ve skutečnosti jste. Ale tuto část jste poznali až, nebo tuto část jste začali projevovat až s tímhle člověkem. Jo, nebo nebylo to tolik viditelné, ale vždycky to tam prostě bylo. Jo. A vy se zachováte přesně podle svého podle své autentičnosti. A ten člověk to nerozchodí. Ten člověk to nerozchodí, protože si ten člověk vytvořil už scénáře podle toho, kým si myslí, že jste. Ale vy vytvoříte scénáře podle toho, kým ve skutečnosti jste. A proto to ten člověk nevydýchá, proto to ten člověk nedokáže rozchodit. Protože v tom scénáři toto nikdy nebylo, že toto uděláte nebo takhle se rozhodnete. Takže tady je strašně ublížený ego, protože ten člověk měl vždycky o vás velmi mylný úsudek. Velmi špatně vás soudil už od začátku.
už od začátku. A vy jste se snažili tady tomu člověku naznačit, kým jste, ale ten člověk neměl zájem poslouchat. Ani vnímat. Takže pak tenhle člověk končí ve velmi zraňujícím egu a ublížení, protože nikdy nepočítal s touhle verzí, která by se mohla stát. A taky, že se stane. Protože ten člověk si příliš věřil a byl si jistý tím, že vás stoprocentně zná. Ale nikdy ten člověk vlastně ani neměl snahu vás vlastně poznat. A věřte mi, ten člověk bude na vás strašně dlouho vzpomínat. Strašně dlouho. Právě díky tomu, že uvěřil iluzi o vás. A nikdy neměl skutečný zájem poznat vás. Protože kdyby ano, tak by věděl, že se takto zachováte nebo že tyto kroky uděláte. A tak sám se ten člověk napálí, sám se dostal ten člověk do pasti. A ještě doteď nedokáže opravdu rozdýchat ani rozchodit to, jak vy jste přijmuli odpovědnost za svůj život a jaké kroky jste udělali. Protože s tím nikdy opravdu nepočítal. Jo, nikdy s tím opravdu nepočítal, že se takto zachováte. A tady ten člověk na vás bude myslet skutku dlouho. Skutku dlouho. Tak jo, došli jsme až na konec. Má téma, kdo na tebe myslí právě teď. A samozřejmě výklad si najde přesně ty, kteří to mají slyšet.